Tak. Anna Šulcová. No a já teda, jako přemýšlím, musím k tomu dávat vůbec nějaký background, nebo ne, k tomuto tomu tématu? Je tady někdo, kdo třeba neví, o co se jedná? Mně to jako tak nějak přijde, že to řeší jako celá republika, jo? Takže, prostě pojďme se na to asi kouknout a pokud někdo náhodou neví, tak se můžete jít podívat na moji reakci minulou. Dvě jména, která nadzvedla za poslední víkend celý český internet. YouTubeři a influenceři vytvořili kampaň na vyvracení mýtů o očkování na sociální sítě, jako je TikTok nebo Instagram, společně s úřadem vlády. Dobrý den, Devet. Je to pořád potichu, že jo? TV. Dobrý den, děkujeme za prostor. Dobrý den. Ahoj, ráda bych vám ukázala prostory Strakovy akademie, ve které sídlí vláda České republiky v čele s předsedou vlády. V této části budovy, které se říká u Masaryka, můžete vidět fotky všech českých premiérů společně se státními symboly. Lepší? Zde procházíme částí k hlavnímu vchodu a koukejte na ten lustr. Kámo, ten lustr. Tohle je jedna z kanceláří, kde jsme natáčeli naše videospoty a podívejte, jaký je z ní krásný výhled. A já vás provedu venkovní částí Strakovy akademie. Tato část zatím bohužel není přístupná veřejnosti, ale po rekonstrukci určitě brzy bude. Tam, kam ukazuji, jsou okna pana premiéra. Tak tohle je video, kterým startoval vaše kampaň proti dezinformacím ohledně očkování proti COVID-19. Není to tak. Není to tak. Tohle video není součástí žádné kampaně. Tohle video pouze je takové úvodní video. Je to udělané v našem stylu, je to dělané v takové mladí. Je to úvodní video té kampaně. Jako Aničko, sorry, ale tohle asi neukecáš. Jako samozřejmě, že to je špatně, že tam to video je. To jako definitivně, ale jako omlouvám se, ale to jako fakt je jako celkem bez diskuze tohle, jo. Styl, tak jak to dělají mladí lidi, třeba tady na té platformě TikTok, ale nemá to nic společného s tou kampaní, která je... S touhletou kampaní to nemá nic společného. To je jenom čistě, ta kampaně čistě 7 videí, které vyvrací dezinformace o očkování. Mám pocit, že jste říkala, že to je v rozhovoru na Clubhouse, že to je takové intro do té kampaně. Ne, je to intro na ten účet Strakovka. Je to vlastně úvodní video na ten účet. Tak aby vlastně, jo, na TikToku. Aby lidé vlastně pochopili, a co to je vlastně za státní instituci, protože řada lidí se to nemá jak spojit. Řada lidí neví, co různé instituce dělají v České republice, tak jsme jim to chtěli přiblížit touhle s tou jako zábavnou metodou, vlastně kde uvidí tu budovu, spojí se. Uvidí ten lustr. A teď se řeknou, kámo, krásný lustr. Z mých daní, ty vole. Super. No. Já teda jako nevím, ale napadá mě spousta jiných zábavných metod, jo. Ale víte, co je na tom fakt nejhorší? Kdybychom to prostě dělali i já s Vojtou, tak to bude prostě lepší. Tohle to je to úvodní video. A to je na tom to úplně fucking nejhorší, jako. Jo, že jako žádná štábní kultura, jediný, co se musí opravdu tomu úvodnímu videu nechat, tak je kvalita toho vizuálu. Že tam prostě byl teda někdo, kdo to asi dělal a tuší, to chápu, no. Ale zbytek velmi pokulhává, no. Zvlášť v této době, no. Pardon, co jsme se dozvěděli o činnosti úřadu vlády z toho videa? Viděli tam ty prostory, aspoň aby viděli, jako, aby se to dokázali nějakým způsobem spojit. Hlavně ne, všude se tam může tak... Ale teďko zase, jo. Mě tohle fakt strašně vadí v jedné věci. A já se teďko vrátím zpátky k jedné své předchozí reakci. Pamatujete si, jak jsem reagoval na ten rozhovor s Fizim? Jak Standa Show griloval Fiziho? Proč je tak těžký přiznat pravdu a říct, to první video jsme posrali? Vůbec tam nemělo být, měli jsme prostě dělat rovnou videa okolo očkování s odborníkem. Proč je to tak těžký prostě? Proč je tak těžký, aby to samý udělal Fizi a řekl, hele, my to děláme takhle a takhle a funguje to. Já to jako fakt nechápu. Do prdele práce, jedna věc je tohleto říkat malým dětem, nebo teenagerům, nebo já nevím, fanouškům, který to tak nějak jako pochopí, ale druhá věc je být před celým národem, tyhle na očích. Já tomu fakt nerozumím. Kdy to musí být každému jasný. Natáčet. Tam jsou určitá místa, kde se jenom může natáčet. To je třeba ta místnost u Masaryka, které se tak říká. Koukali jsme tam na ty státní symboly, které jsme tam ukázali a zbytek prostor. Dobře. Normálně stojí. Ať to nazveme jakoliv, jestli intro přímo tomu účtu nebo intro celé kampaně, tak považujete tu kampaň za úspěšnou? Tak pokud oddělíme tady tohle video, takže jenom tu kampaň těch 7 našich videí, které jsme vypracovali s vědci, které vidíte tady a s odborníky, tak si myslím, že jsme odvedli tu nejlepší práci, kterou jsme mohli. Snažili jsme se, aby jsme předali podložené a relevantní informace, ale velkou část samozřejmě na těch videích tvoří právě ti vědci. My jsme jenom takoví prostředníci, kteří to komunikují. Pardon, považujete ji za úspěšnou?
To už za musí mne... asi posoudit jako diváci, ale za mě. Pardon, vy jste tvůrci. My jsme tvůrci. Já tomu projektu věřím a stále jako v něm pokračujeme, takže určitě má smysl. Je tady někdo, kdo viděl ty ostatní videa? Jak je ohodnotíte? Jestli vůbec nějak teda. Já jsem ho neviděl, já nemůžu soudit v tomhle. Jenom jediný, o čem vím, tak je to, že lidi akorát hrotějí to jedno úvodní video, to je všechno. Nebylo to špatný, ale přišlo mi to zbytečný, ok, to je dobrý to je názor. Dva s potenciálem, to je taky názor. Farbik si děkuji, bylo to dobrý a tak dál. Já jsem totiž někdy viděl názory, že ty videa jsou v pohodě, ale že jsou strašně informačně chudý. Že ten formát těch krátkých videí na to není úplně ideální. To no. Určitě máte video, můžeme si opustit. Video si bezesporu za chvíli pustíme. Aha. Proč přesně jste vlastně s těmi videi oslovovali úřad vlády? Tak my tady tuhletu komunikaci ohledně koronaviru komunikujeme už rok na všech našich profilech, ať už je to Instagram, ať už je to YouTube, ať už je to třeba Twitter, na kterém jsme se dost aktivně podíleli a občas chytali hejt právě od antivax lidí třeba. Ale my jsme teď přišli s nápadem, hele, teď jsme tady ve fakt špatné situaci, pojďme s tím aspoň trošku něco udělat. Ale pořád jsme jenom lidi, nejsme odborníci, tak jsme chtěli kontakt na vědce, takže jsme oslovili úřad vlády, zda by nám ten kontakt na všechny ty lidi mohl poskytnout a oni nám vyhověli. Já vás vůbec nechci podceňovat, ale byste si nedokázali sehnat kontakty nebo se dovolat těmhle lidem? My jsme se jim právě některé kontakty jsme zjistili, některým jsme se snažili i dovolat, ale bohužel neúspěšně. Například třeba panu Kulvajtovi, ten je... What the fuck, ty vole? Kámo, i Hajzet se jim dopsal. Co to je za blbost? Protože to jsou vypičáci, no tak ale to si děláš snad prdel na země. Jako sehnat kontakt na tyhle ty lidi někdo dá vůbec nic složitýho. Jako snad jediný člověk snad na koho nemáme jako telefon, tak je teda Zeman. A ten ani jako nepotřebuju. Ale prostě, jako tohle mi teda přijde jako absurdní. Když je schopný ty kontakty sehnat Hajzet, tak ty vole... Co ženská, která má dosah na několik milionů lidí měsíčně, že jo? Na Babiše má číslo, na Babiše ne, ale na člověka z jeho týmu, bohužel, mám. Z Oxfordu, tak tomu jsme se ani nedovolili, protože je i v Anglii, takže se s námi nemohl spojit, ale taky jsme ho tam vlastně do tady těch videí chtěli. No, ale není tam. Ale není tam, protože je v Oxfordu a my jsme právě původní... Takže byste potřebovali kontakty a zároveň říct, spolupracujeme s úřadem vlády, aby ti lidé, jako je třeba pan ministr Blatný, anebo pan Smejkal, pan Hel, nebo pan Primula, aby říkali, dobře, budu s vámi mluvit, protože za vámi stojí úřad vlády. To taky, vlastně taky jsme psali textové zprávy těm různým ještě lidem a třeba nám ani neodpověděli. A potom jsme právě získali kontakt od úřadu vlády na jednotlivé věce a i oni je informovali o tom, že my je budeme oslovovat. A je to dost možné taky... Tak s námi počítají, takže ano. Potom se nám podařilo navázat k spojení a zešlo z toho. Jak přesně to funguje, když dva lidé jako vy s něčím takovým kontaktují úřad vlády? Já nechám domluvit a pak se k tomu vyjádřím. Tak funguje to úplně normálně, oslovíte je a buď je nás jak? Mohli... To je jak? Chcete konkrétně, kdo s kým jak komunikoval asi, že? Já jsem nikdy v tomhle ohledu úřad vlády neoslovoval. V mnoha jiných čistě novinářských, ale takhle ne. Tak my jsme komunikovali s panem Vořechovským, což je šéf komunikačního oddělení na úřadu vlády a s paní Tende Bártovou, která je vedoucí úřadu vlády. A ti řekli, hele, máme tady kontakt na těchhle z těch pár lidí. Například třeba s panem Smejkalem, toho bych třeba oddělila, protože s tím jsem se seznámila už předtím, takže toho jsem kontaktovala napřímo já na Facebooku a ten s náma do toho šel bez toho, aniž by úřad vlády ho nějak mohl předtím jako briefovat, že my něco takového děláme. Takže my jsme poprosili teda úřad vlády pana Vořechovského, paní Bártovou a oni nám poskytli kontakt tady na tyto. Jaká byla... Já se teda nemyslím, že to je úplně ideální cesta, ale zase respektuju to, že měli vymyšlený systém. Je, že samozřejmě jako úplně nejjednodušší cesta je kontaktovat napřímo ty lidi a oni vám buď to řeknou jako ano nebo ne. Je pravda, že když prostě máte za sebou přesně jako úřad vlády, tak oni vám asi velice pravděpodobně řeknou ano. Že vidějí, že to asi má nějakou jako tendenci a nějakou strukturu a plán, že jo. Takže, ok, teď už to chápu. Ale je to zajímavá cesta, jak se tím dostat, no. Možná bychom mohli pak zvlášť pro plaškást tohleto. Možná ta někdy. První reakce lidí z úřadu vlády na ten váš nápad. No, poměrně jako byli z toho nadšení. Jako jim se líbil celkově ten náš koncept, celý náš nápad. My už jsme měli všechno připravené, my jsme měli i scénáře, všechno jsme to měli tak nějakým způsobem dohromady. Potom jsme to dále, vlastně ty scénáře komunikovali i s jednotlivýma vědci, jestli jsou jako všechny správné, jestli jsou jako všechny informace správně jako podložené.
Já se omlouvám, ale musím to teď říct, jo. A hej, se tady prosím tě, můžeš říct Adamovi, ať udělá nový emote, ať udělá žalud flákanec. Teď mě to napadlo, že to nikdo jako ještě nemá, jo. Tak dokud ten mím ještě je živej, tak jsme z toho jako udělali emote. Děkuju, Adame, děkuju. Položené a podložené, a takže to jako šlo nějakým schvalovacím procesem a moc se jim to líbilo. Můžu se vás zeptat, jestli třeba fotografie s panem ministrem Blatným, kterou máme i ve větším vydání, procházela schvalovacím procesem? My jsme se tam s ním fotili a my jsme máme i vážnou variantu této fotky. A on... Já věřím, že máte i jiné varianty, ale ven šla tahle. My jsme mu... Ježiš, já jsem kámo viděl někde na svém Instagramu, dokonce i nějaký parodie se mnou už, moment. Já to zkusím najít v těch zprávách, ale to jsem normálně jako fakt čuměl. A proč mi do píči chodí tolik zpráv? Moment. Já to zkusím projít, když tak vám ukážu nějakou jinou. Teďko mi normálně stojí. Ano, přesně tak, teďko mi normálně stojí, děkuju. Tady. Tak já nemůžu ji najít. Ach jo, jsem našel, prostě tohleto, do píči, ono to je fakt v popředí dokonce tohleto ještě. Takovýhle věci mi chodili včera celý den, jakože fakt celý. Takže některý parodie byly fakt jako zajímavý v tomhle, no. Tohleto je docela v chillu. Ne, nedělej to zase, zaběž další meme. Zabití Zulul už stačilo. To bych už udělal kuk und dofels Hankman. To víš, jsem takový zabiják mýmů. Tu fotku jsme ukazovali a říkali jsme, hele, my jsme mladí, chceme to dělat trošku zábavně, trošku... No a hlavně tou lidskou formou, tak. Prostě, jak, aby lidé prostě viděli, že i ti polit... Můžeme někdo vysvětlit, proč? Mně už normálně jako fakt dochází jako argumenty. Že už to asi nemá vůbec smysl nad tím přemýšlet, ne? Tak teďko se očkovat nechám. Výborně. Skvělá antikampaň. Můžeme pokračovat. Jo. Děkuji, Katie, děkuji. Vědci nebo celkově ti vědci, všichni ti jako dospěláci, dokážou působit a dokážou jako předávat Christy, informace Christy, a zároveň nějak jako lidské komunikovat. Kdybyste nebyli dospělí. Jsme dospělí, ale tak spoustu lidí se tady těchhle z těch vážených lidí spojuje jenom, že jsou velmi seriózní, což oni jsou, ale zároveň jsou to opravdu jenom lidi a jsou velmi ličtí. A tím, že za nima jsme přišli jako mladí lidé, tak jsme prostě oslovili touhle formou, to natáčení bylo skvělé, měli jsme tam různé... Ne, já věřím, že jste si to asi užili, na druhou stranu jste to natočili a vypublikovali v době, kdy Česká republika má 16 000 mrtvých na COVID-19. Tohle je podle mě ten nejdůležitější problém, který tady je. A tahle ta kampaň by podle mě byla lidi by to přešli prostě úplně jako jedním bokem v momentě, kdyby to bylo dělané kdykoliv jinde než teďko. Že tohle je přesně ten největší problém, který tady podle mě je. Lidi krachujou, lidi pořád mají konstantní problémy a spoustu jiných věcí. Nějakým způsobem to působí strašně hloupě. Zároveň, ještě jak tam byla ta fotka s tím panem Blatným, tak zrovna typicky u nás v Čechách, tak mám pocit, že lidi mají hrozně veliký problém s vyobrazováním politiků jako normálních lidí. A kdy prakticky každý, který se tomu nějak věnuje, tak má nějaký názor na ty lidi a teďko najednou vidím, jak je poličťujete, tak vlastně tím rozbíjíte takový ten čecháčkovský názor na to, že všichni politici jsou špatní a lidi to nejsou schopní zkousnout. A já to naprosto chápu, jo. Jsou prostě země, kde to třeba funguje v obráceně, Kanada je výborný příklad, ale prostě tady u nás tak to nefunguje. Tady prostě u nás se 100 lidí můžou jako fakt posrat a bohužel to, že to teda oni nevědějí, tak to je jejich chyba. No, právě proto vlastně velká otázka, jestli jste uvažovali o tom, jestli takto pojaté fotky jsou jako tím správným marketingovým nástrojem. My jsme nechtěli nějak spojovat nějakou úmrtnost lidí tady s naší kampaní proti dezinformacím. My jsme čistě chtěli lidem říct, hele, teď je opravdu potřeba něco dělat, podívejte se, my jsme se dokázali spojit i tady s těmi lidmi, co jsou takhle výš a jsou ochotní nás vyslechnout a jsou ochotní vlastně i nám pomoct. Mm-hmm. A pardon, byste neříkali dělat lidem, že se má něco dělat. Vy jste v těch videích vyvraceli nějaké hoaxy nebo dezinformace, které se týkají očkování. To ano, ale tak samozřejmě já třeba na svých osobních
profilech, ještě předtím, než tohle celé šlo ven, tak jsem říkala, že se chystá nějaký projekt, že jsem z něho nadšená. To jsem třeba komunikovala, neřekla jsem přesně co. My jsme to potom komunikovali i na svých stories, na vlastně i YouTube videu, kde jsme těm lidem chtěli přiblížit, jak to celé vznikalo, aby lidé viděli tu přirozenou část toho, jak vznikla celá tahle ta kampaň. To je, jak to bylo úplně od začátku, tam je to i odatované, takže aby ty lidé k tomu měli nějaký vztah. Já jsem to video viděl, ale zajímá mě na tom to, jestli vlastně dokážete dohlédnout toho, že to možná pro pozůstalé těch lidí, anebo pro lidi, kteří jsou nemocní a pro jejich rodinné příslušníky, nemusí být úplně prýmá fotka, když pan ministr tady dělá vlastně ani nevím jaké gesto a je to celé vlastně spojené s tématem jako očkování, to znamená toho, co nás má případně vytáhnout z téhle krize, ve které jsme. To je přesně ono, empatie. Vy se vždycky potřebujete jako tvůrce trochu snažit vcítit do lidí, kteří jsou tím zasažení. Jakmile nemáte empatii, tak vy můžete udělat sebe lepší obsah a lidi se z toho prostě poserou, protože to nepochopí. Úplně normální. Proto pořád opakuju, asi už po 16. Že kdyby to vzniklo kdykoliv jindy, tak je to úplně jako v pohodě, ale prostě zrovna v této době, kdy všichni řeší úplně jiné věci, tak je to hrozlivý. Ahoj, Metlo. Vlastně tak, to očkování my vidíme jako jedinou pozitivní věc. Ten gulag má stejně velký papír, jak já na olympiádu. Je to gulab, ne gulag do píči. To jsou dvě různé věci. Jako světlo na konci tunelu, tak jsme to asi pojali tím světlem, že tím stylem, že to je jako pozitivní záležitost to očkování, tak jo. I ta kampaň by měla být podporující a pozbuzující. Tak proto asi tady, tahle když fotka. Vidíte tuhle tu fotku, vidíte tu radost z toho, takže není to nějaká negativní a seriózní fotka. A že je šance za nás na nějakou to, jako... Jo, za nás jako... Teď byste to udělali stejně. Určitě ano. Ano. Vrátím se k úřadu vlády, protože předpokládám, tahle ta fotka nebyla na úřadu vlády, ta je podle těch dveří asi... Já se to musím přečíst ještě jednou. Moderátor spojuje něco s něčím, aby z nich udělal nemorální píče. Já nevidím problém s tímhletím projektem, kromě způsobu propagace. Hele, musím se zastat všech lidí z DVTV, že tohle to teda určitě nedělá. On akorát hledá všechny strany. To znamená, že on ukazuje jednu stranu, druhou, třetí, čtvrtou, pátou a snaží se, aby si lidi našli svoje v tomhletom. Což teda zrovna, tady se musím jako zastat, jo. Ale... A druhá věc je to, že kdyby si chtěl na tomto projektu najít akorát dobrý věci, tak to úplně v pohodě uděláš. Akorát, že to bude kámo jako mega neobjektivní rozhovor. No to nechceš dělat prostě, nějakým způsobem. Jste na ministerstvu zdravotnictví, ale hodně věcí jste dělali právě s úřadem a na úřadu vlády. A včera, to znamená v neděli, Andrej Babiš zveřejnil další svoje video Čau lidi a tam říkal i tohle. Ano, udělali chybu, že natočili video úřadě vlády. My jsme to nechtěli, já jsem je upozorňoval, znám, co dokáže nenávist Twitteru, jak i dalších, jak je nastavená společnost díky různým lžím a dezinformacím vybraných médií. Takže lidé na úřadu vlády vás... To je vytrž... Mně se zdá, chtěli by, jak je vždycky Andrej takový ten generál po bitvě, že řekne, já vám to říkal. Já vám to říkal, že společnost je negativně nastavená. Já vám to... Prostě jako vždycky to je potom, co se to stane, jo. Že to je takový až skoro podezřelý. Nějakým způsobem. Normálně hází pod vlak. No já jsem skoro chtěl říct, že hází na kole, akorát, že to bychom tady měli reference na Pavla a těch už tady bylo dost. Že ne z kontextu, kdybyste viděl celé to video, tak tam ještě k tomu předcházelo to... Ano, hajďte. No jenom jak on říká... Jak tam říká, že říkal, že to není dobrý nápad, ale pak se podíváš na Twitteru, kde to sám sdílel, přesně tady z toho video, kde řekl, že jo. Ano, a já to komentoval, ano, přesně tak. Ty jsi to říkal teď? Ne, já jsem to komentoval pod tím videem, z toho vznikla ten virál, který jsme řešili na mém Twitteru, že jo. Chápu. No. Jak je vlastně nás podporuje v tom, že jsme něco takové vůbec jako mladí udělali, že jsme měli tu iniciativu a sílu být jako něčem proaktivní. Že úřad vlády byl připraven zaplatit na šíření těch videí 500 000 z veřejných peněz, tak předpokládám asi, že by se k tomu měl hlásit. Na druhou stranu, on řekl tohle. To znamená, že někdo z úřadu vlády vám říkal... Na to musím zareagovat. To nezdílel Andy, a to sdílel Prchal, kde se to tady uvědomí konečně. No, tak. Když udělá Jacob jako můj editor, nebo HZ, jako můj social media manažer a nějakou chybu, no tak je to moje chyba, ne? Zodpovídá za ty lidi, co jsou pod tebou přece. Kámo, nikoho nezajímá, že to udělal ten člověk pod tebou. Je to tvoje chyba. Je to tvůj tým. Ty si zodpovídáš a vybíráš ty lidi, že jo? No.
Takže to už je kámo úplně jedno, kdo ten tweet udělal. Sorry, já do toho nechci kecat, ale my jako obvykle víme, že to psal Prchal a ne Babiš, ale když to napíšeš pod jeho jménem a ani se nepodepíše jako, že to psal Prchal, ale napíše to jako za Babiše, tak to je prostě Babišova věc. To je zajímavý point, že tomu mohli předcházet tím, že to prostě napíše Marek, nebo něco takového, akorát no, otázka, jestli byste by to zase lidi pochopili, no. Tak. Není dobrý nápad, abyste točili tady na úřadu vlády? Takhle, my jsme to video chtěli udělat, to první, to z té Strakové akademie, které není součástí, ještě jednou opakuji, té kampaně. Chtěli jsme lidem přiblížit ty prostory té Strakové akademie, tak jak já už to dělám rok, já to dělám v mých jako normálních videích, že přibližuju lidem. Já se moc omlouvám. Zajímá mě, jestli vám někdo rozmlouval to, abyste točili na úřadu vlády. Nerozmlouvali nám to jako, že... To znamená, že pan premiér vlastně neříká pravdu. Tady se budeme točit na tom, co řekl pan premiér, což vůbec nemá nic společného s naší kampaní na proti dezinformaci. Pardon, vy jste to říkal správně. On tomu věnoval skoro celý ten pořad, takže to asi... To není celý pořad, to je jedno video, které mělo asi dvě minuty. To není pořad Čau lidi. A to je diskvalifikující? No ne, tak vy to tady prezentujete, že to je Čau lidi, to není Čau lidi, protože Čau lidi je pod ANO a tohle to bylo vzniklo jako video. Asi se k tomu musel nějakým způsobem vyjádřit, když se na jeho adresu vyjadřovali lidé z opozice a podobně. Takže, ale tohle to je jako vládní záležitost, tohle to je jako politická část a s tím mi nemá nic společného. Tak teď jsem úplně ztracený. Potřebuji vysvětlit, co se všechno okolo Babiše děje. On teda má nějaký svůj pořad Čau lidi, který je na YouTube. Už jsem tady. No, tak mi to vlastně děsete. Teď už se tam jako já ti to řeknu hodně zkráceně, jo. Tady je pan Gulat. Ano. Říkal, že to jakoby... já nevím, jak to je s tím Čau lidi, jo. Čau lidi, pokud vím, tak vychází každý týden na Facebooku, nebo možná i na YouTube, to vychází zvlášť jako videa, kde on to vždycky nějak jakoby schrne ten týden, nebo jestli taky, já jsem na to nekoukal, ono to reálně nekoukal. No a to jsou nějaký politický agitace, nebo to prostě jakoby ten to je jeho pořad, nebo to je, tak... To je Babišův pořad přímo na jeho stránce, ve kterém on vždycky nějak tak jako schrnuje, já nevím, ten týden, nebo já nevím, jestli to vychází každý týden, tuším. Aha. A mluví tam o věcech, co se staly, co se bude dít, blablabla, takovej jeho vlastní ten, že jo. A prostě on říká, tady z toho, že to není na tohle video. Je to dvouminutové video od Babiše k tomu. Sorry, pokračuj. A on tam říká, že tady to není Čau lidi, což já nevím, jestli je pravda, já jsem nekoukal na ten Facebook. Ale on říká, no Čau lidi je pod ANO, že jo, ale přímo i na tom videu máš napsaný, že to je ANO. Já ti tady pošlu to video, už tady mám připravený. Tady no, máš... Mě teďka asi poslal sídlo, kurva. Víš, takže... Jo, to je možný, no. Tak to je video od Babiše, který se jmenuje Anička a Jakub, jo, prostě ty vole, takže... No, to je... Pošle mi ho, prosím tě. Kurva. V chatu teďka, jo? A tohle to je dva dny starý, a to je teda jako jiný video, než... To je to samý video, tohleto. To je to samý, no, ale on říká, že to je Čau lidi, to já nevím, jestli to na Facebooku jako vyšlo, nebo něco takového, já se můžu podívat. S tím, že to je ze 31., což je neděle, takže by to asi sedělo, protože pokud vím, tak to jeho Čau lidi vychází v neděli. Já akorát přemýšlím, jako, jaký je mezi tím kurva rozdíl, tak kdy to je pořád ten samý člověk. Vůbec žádnej, to vůbec nezíš. No. Vůbec žádnej rozdíl mezi tím není. Já se podívám, to je... Jsi takový jako zvláštní v tomhle, jo, tak ty vole, když jeden člověk dělá různý věci, tak je to pořád ten samý člověk, ne? Hele, tak Čau lidi vyšlo v neděli v 5 odpoledne, to je 14-minutový video, a 3 hodiny na to vyšlo samostatný video na Facebooku Anička a Jakub, takže to není součástí toho jeho pořadu, jak to řekl Veselovský, to je teda předpokládám pravda, ale je to úplně v podstatě to samý, protože to je, jako Babiš na to udělal samostatný video, takže jako ta důležitost toho je úplně stejná, jako kdyby on říkal, že tomu věnoval celý video. To je tak absurdní věta, že Babiš na to udělal video, ty vole, to je, když mi řekne, že by na to tady Prchal udělal reakci, ty vole. Já to tady jdu pustit, jdeme chvilku. Tohle to je teda ono, jo. Takže čau lidi, doufám, že jste mě poznali. Chtěl bych se vyjádřit ty nenávistní kampani vůči úřadu vlády, vůči mé osobě a vůči Aničce a Jakubovi, který natočili nezištně 7 videí na vyvrácení dezinformací o očkování. Nebyla to žádná politická kampaň. Tých 500 tisíc korun bylo určeno pro sítě Instagram, YouTube a TikTok. Já jsem ani nevěděl, co to je TikTok. Když jsem řekl synovi TikTok, tak mi říkal, tati, to je TikTok. Takže to je jedna z nejoblíbenějších aplikací v Čechách. Užívá to 1,1 milionu
uživatelů měsíčně. Jsou tam věkové kategorie od 13, ano, i 35 plus, to na to se dí. Víte, jak mě strašně sere, že se naši politici totálně neorientují v technologiích? Tohle mě prostě úplně trhá žíly, tyjo. Jako, já se teda upřímně myslím, a možná, že jsem trošku jako mimo, jo, ale klidně mi můžete upravit, že nevěřím tomu, že každý používá TikTok, ale věřím tomu, že minimálně 80% lidí ví, co to je. Že to je nějaká aplikace s videama prostě. Že to jakoby minimálně to lidi vědí, jo. Takže tohle to je trochu absurdní, no. Dívá 8%. Jenom když říká, že neví, co to je, účtí... tak tady ti připomínám ten tweet. Který tweet? Četu, to je jeho tweet o tom, kde říkal, že... On sice napsal, jako taky napsal, že neví, co to je, ale tady v tom videu to podává, jako kdy vůbec nevěděl, že něco takového se děje, jo, takže... A tohle to je vlastně ještě dva dny předtím, že jo? 3 dny předtím, jo, dokonce. Jo, 3 dny předtím, no. Lol, to je bordel. Různé známé osobnosti, Richard Krajčo, Dagmar Havlova, Jirka Král, Ben Kristoval a další. I opoziční poslanci. A úřad vlády nemůže mít účet na TikToku? Tak si představte, že to video, které nestálo ani korunu, nakonec už zhlédlo téměř 1,3 miliona lidí. Takže my vám za to děkujeme. Samozřejmě děkujeme všem hejtrům, ty, kteří bojují proti nám, že to takhle zpropagovali a zdarma. Takže daňové poplatníky to nestálo ani not korunu. Not false, not false. Babiš dělá zdarma, nepotřebuje. Bohužel tohle je pravda, no. I negativní reklama je reklama. Je pravda, že jestli za konce ledna byl v Čechách nějaký člověk, který nevěděl, co to je TikTok, tak teď už to vědí kámo úplně všichni. A ono je nakonec možná to i dobře, protože konečně by třeba rodiče mohli pochopit, co děti používají za apku a že možná by nebylo špatný nad tím začít zkoušet trošku přemýšlet, no. Nebude žádné peníze od daňových poplatníků na nějakou kampaň. Byla to kampaň na vyvrácení lži o očkování. Takže doufám, že už to všichni pochopili. Mně je strašně líto, že Anička a Jakub byli poškozeni, chtěli dělat dobrou věc. Ano, udělali chybu, že natočili video úřadě vlády. My jsme to nechtěli, já jsem je upozorňoval, znám, co dokáže nenávist Twitteru, jak... To je žalud v důchodu. I dalších, jak je nastavená společnost díky různým lžím a dezinformacím vybraných médií. Ve finále to funguje, všichni o tom mluvili, bylo to zdarma, nestalo to ani korunu a ještě jednou strašně moc díky Aničce a Jakubovi za odvahu. A on to je takový celý zvláštní říkat, že to nestálo ani korunu, že jo? Protože to určitě to stálo nějaký čas lidí, kteří se museli tomuhle tomu věnovat. A ten čas je taky drahý, že jo? Zvlášť ještě v době, kdy tady procházíme tady takovouhle krizí, no? Takže je to takový celý jako pojatý, aby to pochopil prostě člověk, který vůbec se neorientuje v tom, ale okej, no. On je upozorňoval na návist, ať to nedělaj, a tak to je v pořádku. Jako, hele, zase jo, na každém šprochu pravdy trochu, jo. Já teda s Andrejem souhlasím prakticky v ničem, ale pokud prostě řekne, že lidi se nemají chovat jak píče na sociálních sítích, tak s tím souhlasím. To je prostě naprosto okej. Ale zase jako chápu lidi, kteří vyjadřují svůj nesouhlas s tím, že vznikají takovýhle věci. No, tak. To prostě hol tak jako je, no. No a přesto by mě zajímalo, když on říká, já jsem jim říkal, že to nemají dělat. Tak co si z toho jako člověk, který do toho nevidí, mám vzít? Tak asi nám chtěl tím říct to, že dostaneme nějaký hejt, což jsme dostali, ale my jsme to video prostě chtěli udělat. A já bych, kdybych šla na ministerstvo nějaké, jakékoliv, tak bych tam stejné video udělala taky. A ukázala bych prostor. Já bych šla do poslanecké sněmovny a udělala bych to taky, i kdyby mi to rozmlouvali místní poslanci. Já se omlouvám, ale musím teď teda říct jednu věc, a to je to, že už chápu Kovyho, že do toho nešli. Protože vy jste se jako dostali do situace, jako tím jestli Šulcová s Gulabem, že oni už teď neřeší ten projekt, ale oni vysvětlují myšlenkové pochody Babiše. A to je děsivý. Jako do takovéhle situace se dostat nechceš prostě. Protože teď najednou ty máš prostě na stole nějaký věci a ty tady nemůžeš říct veřejně, prostě Babiš je ty vole úplně mimo. Chápete, jo? To vás taky jako zabije nějakým způsobem, takže teď najednou jako člověk vůbec neví, co má vlastně dělat, no.
Chápu to. Řada lidí totiž nemá vůbec náhled do těchto těch budov, protože ještě speciálně v dnešní době jako vůbec nemají možnost jako toto vidět, nějak do toho nahlédnout. Takže i já jsem třeba nebyl nikdy na Strakově akademii předtím, takže pro mě to bylo jako zajímavé a bylo to dobrý nápad jako sdílet to mezi ty lidi, aby prostě viděli to, co aspoň vidět, to málo, co mohou vidět. Mimochodem, nechtěli jste spolupracovat přímo s Andrejem Babišem? Ne. Proč bychom s ním měli spolupracovat? Tohle je čistě apolitický záměr, který jsme měli. Není to žádná vládní kampaň, nemá to nic společného s vládou nebo s nějakou politickou stranou. My jsme chtěli pomoct. Ministr zdravotnictví tam je. Ano, ano, protože to je, osoba, která je teďka v téhle situaci nejvíc vidět. Je a to dělá osoba, rozhodnutí. Je to osoba, které lidé jako nejspíše nevěří. Že premiér nedělá rozhodnutí? Muž, který se téměř a možná ještě stane člověkem, který bude řídit celý očkování. Ano. Jste prostě úplně v pasti v tomhletom, no. Já jsem taky vysvětloval 2 dny zpátky na streamu, že prostě teďko je daleko důležitější, než řešit politiku, tak řešit, jak lidi provočkovat a jak se zbavit této situace, která teďko tady v Čechách a na Slovensku je. No ale prostě vždycky se začnu to točit v takovýchto věcech, no. To je rozhodně na hovno, jako no. Ta situace je celá taková divná, no. Prostě jsou lidi, kteří chtějí pomoct druhým, ale zároveň nechtějí pomoct aktuální vládě. A teďko najednou si jako vyberte, jo. Prostě ta situace je tak strašně na píču, že se to celý točí okolo toho, že aha, tak tohle ten člověk je spaktovaný s tím člověkem. A teďko já jsem jako tam nemůžu nic udělat. A nakonec to udělám. A teďko mi to lidi vrátí zpátky, že ten člověk je spaktovaný, prostě tady třeba ano. A je to pořád do kolečka to samý. To je fakt situace jako. To je tak na hovno. Tak na hovno. Já si s tím asi nic dělat, no. Není náhodou Andrej zmockněnec pro očkování, takže s tím má co dělat. Nechápu, jak může být zmockněnec pro očkování někdo, kdo je zapojený do politiky. To prostě má být nějaký neutrální člověk, který s tím má vůbec nic společného. Ale opět, na to já jsem prostě moc malý pán, který to asi řeší. Ale není odborník na jednotlivá témata, která jsme ve videích my komunikovali. Takže proč bychom tam měli mít Andreje Babiše? I když jsme se s ním vůbec vládou nechtěli spojovat. My tam máme jen odborníky, imunology, vakcinology a virology. Lidé, kteří k tomu mají co říct. Z jakého důvodu tam figurovalo podle té objednávky, která je jaksi v registru smluv toho 500 000 na šíření těch videí po jednotlivých platformách, to je mimochodem ta objednávka. Mm-hmm. Proč jste se vlastně k tomu rozhodli? Když se dívám na vaše profily osobní na sociálních sítích, tak vidím opravdu masivní dosah, když byste je spojili. Tak proč vlastně tam je ještě My tady tohle? Máme vlastně, jsem tady ještě připravil, než jsme sem přišli, tady takovýhle minimální zásahy plánované kampaně. V tom původním plánu jsme počítali s minimálně 32 000 000 impresí, kde jsme se to rozložili vlastně na organickou část, na část, která je vlastně zdarma a na tu placenou část. Ta organická část vlastně, tam jsme počítali i své vlastní profily, se kterými jsme se nabídli, že naše prostory nabídneme zdarma. A i tak to budeme nadále využívat. A chcete, prosím tě, koukně sami, kolik já mám impresí za měsíc na Instagramu dohromady. To je hrozně velký číslo teda. 32 000 000 impresí, to je fakt moc. Moment. To mi věda přijde úplně nereálný a jakoby i za 500 000 mi to přijde, že to je strašně, strašně moc. My jsme včera koukali, že 4 000 000 impresí si koupíš za asi 400 000, to mi se takovýho, že jo? Jako 30 000 000 impresí? Hele, počkej, moment, to bylo na mým účtu, to je něco jiného, jo? To nemůžeš srovnávat s tím. Ok, dobře. Takže hele, vezmeme to takhle, že Anna Schulzová má 843 000 followerů, ty máš 92,6. A já se teďka podívám na... Co to je imprese? Hele, ve zkratce imprese je zobrazení. Dám příklad, když se podíváte na, já nevím, televizní noviny a ty televizní noviny uvidí 500 000 lidí a těch půl milionu lidí uvidí i reklamu, která je po nich, tak ta reklama získala 500 000 impresí. Pokračuj se. Dosah za 30 dnů a 5 000 000 a je to 254 426 unique účtů. No ale imprese můžou být i v opakovaný klidnutí, že jo? No, I guess. To my nezjistíme, že jo, kolik to je. No hele, zobrazení profilu, příspěvku a prostě všech věcí dohromady od 4. prosince do 2. ledna je 5 090 000. U mě. U tebe. Za celý leden. Za 4. prosince až 2. ledna. Jo, takže za měsíc to je prostě 5 000 000. Takže Anička bude mít třeba... No jako 20x tolik prostě. 10x minimálně. Samozřejmě to dá v momentě, že má podobně aktivní Instagram jako já, což ona nemá, že jo? No jako teoreticky by mít neměla, protože to procento je čím víc followerů, tak tím se to procento jakoby snižuje, že jo? Takže... Jasně.
Jasně. No, ale jakoby podíval bych se ti, kolik by tě stála propagace příspěvku, ale podívat se ti nemůžu, protože mě to chce připojit na tvůj Facebook a myslím si, že mě to nepustí dál. No, ne, tak to je jedno, mě to spíš Facebook, zajímalo no. To číslo, jestli se tady kula vycucala z prstu nebo ne, že jo, protože teď jak to říkáš, tak to začíná znít celkem reálně. Hele, to, co on tam řekl, je, když já se podívám, podle mě to číslo, předpokládám, oni se tomu 100% věnují, vyznají se v tom mnohem víc než já logicky, takže možný, že ty údaje, které já tady mám, jsou úplný píčoviny, ale já když se koukám na svůj profil teďka, tak mě by stálo na mém účtu, kde mám 10 900 něco followerů, tak mě by stálo 300 000 za to, že bych měl příspěvky s dosahem 1 400 000 až 3 800 000. Ale to, co mají oni, jsou, že je to rozdělený na tři platformy za 500 tisíc, takže bůh ví, jak to tam je počítaný, že jo? Jako já, když teďka nad tím slyším, tak vám to je možná i blbě napočítaný, že jo, vlastně kompletně. No hele, já věřím tomu, že ty čísla, co tam mají, jsou nějak relevantní a já říkám teďka sračku, nebo koukám. Ne, já jsem tě teďko chtěl říct, že jako teďko najednou přemýšlím přes vlastně 500 000, jo? Že když teďko oni měli plán na nějakých 30 milionů impresí, přes Instagram, TikTok a co byla ta třetí platforma? YouTube? Myslím, že YouTube. Dosah nejsou imprese, no, no. To taky trů, že? Tak je to takový celý jako zvláštní, no. Jednak ahoj Rady. Já ty vidím, to je v chatu. Já, no, to je asi na dlouhý téma. No, prostě tam jsou nějaký čísla. 5 tisíc, všechno je random v této zemi. No, já mám taky člověče pocit, že to je celý takový strašně zvláštní. Ty jsi politik? Nejsem. Právě protože nejsem, tak si myslím, že můžu celkem neutrálně podívat na tohle tu věc, protože teďka mi normálně a já si pořád podržím svůj názor, že celý ten projekt byl dělaný v dobrým duchu, ale že se to akorát posralo prostě potom. Postupně se to začalo srát na všech stranách, že jo. Načasování, provedení prostě a hromada jiných věcí. To jako i nadále bude, i přesto, že jsme odmítli ty peníze a tyhle si nebudou teda součástí. Máme tam zapojené účty státní správy, takže ministerstvo zdravotnictví, Strakovku a další. Potom teda jsme počítali s tím naším Instagramem, YouTubem, tam vlastně bude to, tam je to YouTube video, TikTok, to jsou vlastně ty organická videa, která jsou zveřejněna na tom účtě Strakovky. Potom tam máme Twitter, to jsou všechny možné retweety, tweety a podobně. Facebook, tam zase se zapojují všechny ty ministerstva, takže to je ono. Dokonce tam je i LinkedIn a Clubhouse, kde jsme počítali, to asi jste viděl, že jsme před pár dny tam měli vlastně rozhovor. Potom jsme, to byl i dokonce náš nápad a naše iniciativa, kterou jsme s Aničkou se snažili vydupat úplně ze země, a to je zapojení e-roušky a COVID karty Your Pass. Tam vlastně e-roušku používá přes 1,5 milionu uživatelů. Pardon, já tomu rozumím, taky. Ale to jste pořád jsme, ještě v té, organické pasáži. Tak já chtěl, aby to lidé věděli, že co tam vlastně všechno bylo, že ta kampaň není jenom tahle ta placená část. Takže tady jsme takže tohle tady všechno máme. Tady to jenom třeba jenom tu e-roušku máme přes 10,5 milionu impresí. Jo? To jsou ty notifikace, že to jim cinkne na telefon a oni si můžou přečíst něco o té dané dezinformaci a jako vzdělávat se, edukovat se. Ohledně té placené části, tak na TikToku jsme plánovali 2x Top View a 4x One Day Max, což by nám celku minimálně dal 4,5 milionu impresí, s tím, že jsme tam opravdu chtěli zacílit. Spousta lidí říká, že ten TikTok je pro děti. Samozřejmě ty mladí tam jsou, ale 60% uživatelů na TikToku je starších 18 let. A tak tam vlastně to funguje tak, toto vy už vlastně otevřete ten den. Já to jenom katnu, i když s tím nemusíte souhlasit, tak je to pravda. A protože Prima, která dělala tu velkou mediální kampaň minulý léto, tak na té kampaně vytočila neuvěřitelný prachy. Tady v Čechách. A je naprosto absurdní, kolik dospělých lidí používá TikTok, já to vůbec nechápu, ale je to tak prostě. Akorát bych teda řekl, že to není 60%, ale že to bude podle mě 50%. Že těch 10% budou děti, který si tam dají vyšší věk, no. Prostě čistě o tom, že můžou. A otevře se vám přímo ta reklama. Třeba kdybyste to otevřeli 4x, ukáže se vám ta reklama 4x. A denně tam vlastně otevře na 750 tisíc lidí ten TikTok. Takže to je poměrně dobrý zásah za malé peníze, protože to by stojí 2000 euro, což je takových 50 tisíc korun. Ale lidé, kteří dovolíte, mě na tom zajímá to, proč jste se těch peněz vzdali. Proč jsme se peněz vzdali? Dobře. Vzdali jsme se z toho jednoho důvodu, jelikož nám přišlo dost negativních reakcí a říkali jsme si, hele, my vlastně teďkon po tom zásahu, který už ta kampaň vlastně má a potom, jak všichni směřovali interest na naše osoby a na to, co tady z toho vzniklo, tak jsme si říkali, dobře, tak teď už to má obrovský zásah, peníze nebudou potřeba nějak využívat. Tak jsme
naše práce byla stejně zdarma a tohle to mělo být jenom tu placenou část, kde vlastně my máme nějaký organický zásah a s tím naším zásahem my nezasáhneme prostě lidi, kterým je třeba 35. I přesto, že nás pár takových lidí sleduje, tak právě proto ta částka těch 500 000 korun byla tady podle našeho plánu rozdělena vlastně de facto na třetinky, kde vlastně třetina měla být jenom do toho TikToku, třetina do Instagramu, tam jsme chtěli cílit právě na lidi 25+, nebo 35+ a zbytek do YouTube. A přesně cílit na tu starší skupinu, že jsme věděli, že tím, co se strhlo kolem celé té věci, tak jste vlastně mimo děk zasáhli i tu starší skupinu. Ano, určitě. Proto jsme třeba teď tady s vámi. A doufám, že si můžeme pustit tedy ty videa, která jsme vytvořili, aby to lidé, vaši diváci, viděli. Máte pocit, že je neviděli naši diváci? Já doufám, že ano. Ale doufám, že ano. Tak já vám jedno pustím. No, já teda s těmi tím moc nesouhlasím. Mně přijde, že teda, když už ta kampaň byla naplánovaná, tak se měla dokončit jako naplno. Protože nějakých 500 000, tak upřímně ve veškerých rozpočtech jsou úplně nulový peníze. Nicméně je teda zvláštní, že chtěli na starší cílovku cílit. No, že on to čas moc nějak nejde. Já teda nechci teďko tady někoho urazit, ale prostě přijde mi, jak kdyby se to tady Kuba Gulab, tam to říkám správně to jméno, jako vymyslel včera, jo. Že se řekne, dobrý, tak teďko prostě vymyslíme, jak jsme chtěli oslavit starší cílovku, takhle jsme to chtěli udělat, takhle to bylo dost, je to takový celý divný, jo. Mi to přijde strašně vykonstruovaný. Samozřejmě chápu, že když potřebujete udělat reklamní plán, tak to moc dobře udělat jinak nejde, ale neseděj mi ty imprese, vůbec, neseděj. Tak pojďme se kouknout na ty videjka pěkný, no. Tak jo. U každého očkování z minulosti, které prošlo stejným schvalovacím procesem jako dnešní očkování na koronavirus, se komplikace vyskytly výjimečně a během blízké doby. V delším časovém úseku totiž automaticky slábne pravděpodobnost nějakých dalších negativních dopadů očkování. Tak to je pro představu. A zajímavá je k tomu reakce Petra Smejkala z IKEMu, který říká: jsem hodně rozpačitý z výsledné podoby kampaně Anny Schulzové a Jakuba Gulaba, jakkoliv oceňuji jejich nadšení pro věc. Neměl jsem ani trochu ponětí, že k té krátké odborné části budou nějaká úvodní videa se Strakovkou, okno pana premiéra nebo TikTok. Pomohu vždy rád, ale celou dobu epidemie se vyslovuji za striktní oddělení politiky a odborné stránky věci. Držme se toho. Co to jeho reakci říkáte? My jsme ho oslovovali s tím, že je to pod záštitou úřadu vlády, že jsme v podstatě komunikovali s úřadem vlády, kteří nám dali kontakty na ty další odborníky, s tím, že projekt je celý v naší režii a organizaci. Tahle reakce vznikla na základě toho, že bohužel ten první den ve čtvrtek večer vznikla. Proč oni za to teda nic nechtěli jako influencer honorář, ale zároveň se vzdali peněz na propagaci těch videí? Smějící se smajlík dvojité VTF. Ale proč zakládali profil Strakovce, který je úplně nový, teď prázdný a bude na té kampani jen farmit follower, jak se s tím profilem bude pracovat dále, na podzim, až ty followery bude mít? No, je to jednoduchý, ty za takovouhle kampaň nic nechceš, protože nafarmíš kontakty. Jakmile uděláš jako influencer nějakou takovouhle věc pro jakoukoliv vládu, bych řekl, tak seš potom schopný fungovat jakkoliv dál. To prostě, lidi, co tě neznají, tě poznají. A by the way, kvůli tomu dělá spousta influencerů různý kampaně zdarma, protože jim je prostě jasný, že budou někde vidět. No, tím vám nechci úplně jako rozbíjet point, ale funguje to. Cože? Zdravím tě, Lorde Žalude. Mí ptáčkové mi našeptali, že se na Twitchy objevují nová jména. Neznámá a přesto dosahují úctyhodných čísel. Jeden chlapec měl dokonce pár obdivovatelů a přesto ho sledovalo kolem 800 diváků. Nebojíš se konkurence, můj lorde? Nebojím, já se akorát bojím toho, že začne Vojta zapínat streamy dřív a to bude fakt v píči. Tak. A potom druhá věc je, jak to bude s tím profilem teďku fungovat dál. To je přesně to, co jsem kámo říkal 3 dny zpátky, že je naprosto absurdní, že nikoho nenapadlo, co se bude dít se Strakovkou dál jako s profilem. Součástí této kampaně není info, kdo bude dál spravovat vládní TikTok. Co když teďko někdo prostě ty vole tady z chatu ten profil a nechci říkat jako nahekuje, ale spíš trefí heslo. A teďko tam najednou začne rvát ty vole kočko holky. A
a nějaký klipy ze Želodova streamu prostě. A teďko to tam pojede a bude to tam rvát a rvát a rvát, ty vole, nekopara for očkování. A teďko co se bude dít jako potom? Budu vysvětlovat do DVTV, co to nekopara? Vezme tam Vojtu? Chápete mě, jak to myslím? Jože, najednou v tenhle ten moment, když máte nějaký vládní profil, tak to přestává být legrace. Protože ona jedna věc je tam dát kočkoholky, ale druhá věc je tam napsat, nevím, třeba, co by mohlo mít dost jako špatný dopad na společnost. To, co se stalo na Twitteru, že jo? Kdy někdo pohekoval ty veliký profily a postupně tam říkal, vrátíme vám dvojnásobek bitcoinů, přesně, nebo třeba korona je hoax a tak dále, tak se lidi řeknou, tak to je oficiálně, tak to asi má smysl, no. Čekal to dobrý streamer, a tak to by lidi poznali, že to je fake. Ty potřebuješ nějaký zásadní věci, no. A to teď samozřejmě vždycky můžeš argumentovat tím, že každý, kdo na to skočí, tak je hlupák, ale vy musíte pochopit jednu věc. Já to hrozně nerad říkám, ale lidi, kteří mají nad 50, tak oni prostě nejsou zvyklí na to, že 50% informací na internetu jsou fake. Ty lidi nemají, nechci říkat mozkovou kapacitu, to ne, ale nemají tu, jak se to píše, tomu říká česky. Kritický myšlení. No to taky ne. Spíš zkušenosti s technikou takový, aby dokázal oddělit bullshit od toho zbytku. Ona jako jedna věc je, když prostě člověk v tom vyrůstá od útlýho věku, ale druhá věc je, když prostě se začali počítače používat ve 40 letech. To je prostě něco úplně jiného. Kvůli tomu je to fakt nebezpečný. By the way, to je možná zajímavá otázka, že bychom zkusili vznít dotaz na tiskový oddělení vlády, kdo se bude tát teďko starat o ten TikTok. Třeba. A IZT, ty můžeš napsat třeba Markovi Prchalovi, nebo někomu takovému? Teoreticky ano, prakticky rozhodně ne. Proč prakticky rozhodně ne? Proč bych se ptal Marka Prchala, který dělá PR-ko u Babiše na to, kdo bude spravovat Strakovku? No já teďka nevím, jako kde je lepší kontakt, ale jako bylo to zajímavé to rozhodně zjistit, no. Můžeš jim to napsat na Twitter? No, můžu, no. Ahoj Andrej, mám takovou otázku. Za prvý, co ten TikTok, za druhý, dáme jako paru, tak. Jdeme dál. Velká dezinformace, že jak už jsem říkala, že to video o Strakově akademie je součástí kampaně. Není. Pardon, to byla dezinformace nebo to byla vaše nešikovnost, že jste to prostě udělali tak, že to tak vypadalo? Je to věc, kterou bychom asi teďka už přehodnotili a udělali bychom ji jinak. A proč tomu říkáte dezinformace? Protože to není kampaň. Protože se to komunikuje v médiích, jakože to je kampaň. Chybě říkáte dezinformace? To vypadá dezinformaci, jako přece někdo musí umyslně šířit a vyrobit. Já si myslím, jako že dezinformace je to, co lidé psali na Twitteru, třeba tady COVID, cituji. Pardon, já se 8 let snažím podobným věcem nevyjadřovat, ale 500 tisíc na TikTok z veřejných peněz na kampaň pro vládu s agenturou pochybný TikToker s litrem vkladu, fakt mimo. V téhle době, kdy se stát zadlužuje na desetiletí, úžasný. Až si budu příště platit daně, juchnu si. Takže tohle je dezinformace, protože 500 tisíc na TikTok z veřejných peněz na kampaň z vládu, to není ono. Takhle to nebylo. Takže vlastně tady lidé vlastně na to... Jako, vy jste před chvíli říkali, že dezinformace bylo to, že to první video, které jsme si pouštěli, to na stojáka, tak to bylo dezinformace, že je součástí té kampaně. Ano, a není. Není. To není součástí kampaně. Ale jste říkali, že byste to teď udělali video. Jinak. To bychom udělali jinak, takže bychom to video, buď bychom ho natočili přímo bez nás a nechali bychom tam třeba jako voice over někoho, kdo se právě stará o účet. Jasně, třeba ale to Instagram jsou poměrně Strakovky. Citlivé věci, protože když něco takového nazvete dezinformací, tak to vypadá, že to někdo prostě proti vám vyrobil, ale to byla vaše chyba, to jste před chvíli uznali. Souhlasím. Naše chyba možná byla to, a to uznávám, že ten timing nebyl přesný. Měli jsme to video, teda to, co není součástí kampaně, které se celou dobu komunikuje jako součást kampaně, měli vydat zároveň s těmi, co je těch 7 videí, které jsou součástí kampaně. No a když se vrátím k vyjádření pana doktora Smejkala. Je tragický, že to museli teprve teďko zmínit. Prostě po půl hodině rozhovoru, tak jsme se dostali teprve teďko k tomu, že jsme udělali chybu někde. No. Mně dneska přijde, že všechno dezinformace, ale tak jako bohužel je to pravda, no. Jako velká spousta věcí, které k tobě jdou, tak jsou nějak poupravený nějakým způsobem a to je realita. Ty informace cestujou a prostě po nějaký době vždycky se k tobě dostane něco divného. Nicméně realita je taková, že ona jedna věc je dezinformace typu tamhle ty holce se líbíš a druhá věc je dezinformace typu očkování nefunguje, jo. Jsou tady prostě hodně nějaké věci, které byste měli oddělit od sebe. Tak mi dál. Mm-hmm. Tak jako on to špatně pochopil, nebo
Tak on je vlastně jediný, který se takovým způsobem vyslovil proti nám. Já nevím, jestli jste třeba viděl vyjádření iniciativy Sníh. Máte to, prosím. A jestli to je, prosím, dej do chatu odkaz na DVTV. Běžte je vlastně vás podpořit. Je asi úplně nejlepší zpravodaj, tyjo, tady u nás. Někde. Tam nemáte asi to připravené. Hezký pokus. To nevadí. Tak tam vlastně... Mimochodem iniciativa Sníh, když jsme u těch kontaktů, má všechny svoje kontakty na webu. No, ale to až teďka v poslední době to tam bylo, nebo dřív to tam nebylo. A dřív znamená? Dřív v době, kdy jsme dávali dohromady celou tuhle naši kampaň. To bylo začátkem ledna. Hlavně my jsme teda potom kontaktovali pana Hela prostřednictvím toho, že nám úřad vlády poskytl kontakt. To, že se jeden ze šesti nebo sedmi ozve, tak diskvalifikuje to, že se ozval? Nerozumím. Ne, to vůbec nevadí. Zajímalo by mě, jestli čirou náhodou ten... Že vlastně všichni za námi stojí a podporují nás v tom, co děláme, protože ví, že naše úmysly jsou dobré a že se snažíme lidem pomáhat. Nevím, proč to dělám, ale dám ti to. Pípo friendsky. Děkuji, ok, já jsem. Hele, teda Kubo, jako nerad ti to říkám, ale nesouhlasí s tebou tak 80% republiky. A v momentě, kdy na DVTV jsi schopný prohlásit, prakticky všichni se mnou souhlasí, tak to je prostě jako úplná hloupost, jo. To není pravda. Prostě ten projekt měl dobrou myšlenku a to je všechno. To je prostě fucking všechno. Všechno ostatní bylo špatně. Nikoho, kámo, fucking nezajímá, jak krásný byly ty videa. Nikoho to nezajímá. Kámo, krásný videa by tady udělal kdokoliv jiný. To je úplně stejný. To fakt není důležitý. Tam jde o ten zbytek, že jo? A Petr Smejkal si myslí co? No, on si myslí, že je to nějaká vládní kampaň, bohužel, ale to žádná vládní kampaň není. A nikdy jsme to tak nezamýšleli. A vy jste neudělali chybu? My jsme udělali možná, jak jsem říkala, chybu tom, že je to špatně načasované, že to první video z té strakovky, které opakuju, zase není součást kampaně, mělo být zároveň s těmi, co už jsou ta samotná kampaň. Ještě jedna věc mě zajímá, to se týká vás, Jakube, protože tohle to jsou, tuším, 2 roky staré tweety vaše. Mm-hmm. Jo, jsou z května roku 2019. No, to není zas tak dlouhá doba. Já se, kámo, ty vole, těším na tu samou dobu, kdy jednoho dne někdo mě ukecá na to, aby šel do politiky. A teďko najednou jdu vytáhne moji reakci. Pane Žalud, vy jste tady reagoval v roce 2018 na nějaký 12-letý holky a kondomy. A nejsem si jistý, jestli to úplně zapadá do vaší kampaně, ale opravdu by mě zajímalo, jestli se náhodou váš názor nezměnil. A teďko, kámo, řeknu tomu novinářovi, děláte si za mě piču? Vážně? Ne, to nejde, prostě. Jako v momentě, kdy vydáte nějaký takové informace, tak je to vždycky fucking stejný. Čau gamere, čus. Přesně. Já jsem teda přes ty tweety, jo. Čekám odpověď, jasně. Podle analýzy univerzit, daňový systém. Kdybych byl Andrej Babiš, tak bych to na Twitteru dávno vzdal. Říká člověk, co nemá ověřený profil, ty vole. Pečkej, to už jsem asi kámo někde viděl, ne? Jagr bojoval proti minulému režimu. A pro něj ikonické číslo 68. Nyní se odletěl propagovat do Číny po boku Zemana. Bože moje. Nice, ty vole. Každý má dneska jen názor na věci, než třeba před 2 roky. Já naprosto souhlasím s tím, že je dobrý si přiznat, že lidi se mění. A akorát lidi něco to schopný pochopit, protože a ty v momentě, kdy nemáš argument, tak vytahuješ věci z minulosti. Cože? Hlavně, že když se před Veselovským někdo zmíní o Bakalovi, začne se cukat jak malej kluk. Tak jako nechceš kousat ruku, která tě živí, že jo? To je samozřejmě strašně špatně. Tak když jste mladý, tak vlastně se taky všechno mění strašně rychle, že jo? Ale! Já bych k tomu, jsou to tweety, které poměrně značně kritizují Andreje Babiše. Já jsem je smazal a... Ne! To jsou arty. Kámo, mě fakt praskla webka. Sebevrazi. Sednout si v takové pozici proti Veselovskému, tak bych se předtím 2x posral a pak ještě najednou na kameru. On zabíjí pohledem. Avšak má pravdu. To já nám. Souhlas s Kovim, ty peníze na tu kampaň jdou od státu a statu je odvedou lidi na daních. Takže stejně to jde od pracujících lidi. Ten gulab se ještě ohaní nesmyslama. Můžu si myslet, co chci, ale podle mě ten Kuba na tom možná chtěl i vyvarit. Ale mám hroznou otázku, můžete mi říct, jestli peníze z vládních zakázek jsou danitelný nebo ne? Když já si řeknu státu o 500 000, bude to 500 000 nebo to je 600 000? Docela mě, jak je všichni říčkou a vyjadřují se o nich jako o zmetcích, co chtěli ukrást 500 000 lidem. Hej, zas tak blbej nápad to nebyl a posrali jedno video z 8 nebo kolika.
Je to podle mě trochu přepálený a například vyjádření Dýthana mě celkem nas. Jo, že zdaníš ten příjem, jasně. Takže v momentě, kdyby to byl příjem, tak ano. Ale pokud to je třeba 500 000 na reklamu na Facebooku, tak je to příjem pro Facebook, který daní někde Facebook prostě v Irsku, kde oni mají sídlo pro Evropu. Je to 600k, podívej se na hlídače státu, tam je 500k bez daně. Hele, tohle je člověče téma, který nechám nějakému daňovému expertovi. Upřímně se nejsem moc jistý v tomhle, no. To se vám nehodí z vaší minulosti, to smažete? Ne, vůbec v žádném případě. Já bych tohle to už udělal, dneska jsem bych ty vlastně věci přehodnotil jinak, takže bych ty tweety asi tam nechal. Byla to vlastně moje špatná zkušenost s tím, že jsem to tam měl, normálně jsem to tam měl nechat. Byla to moje, beru to jako, v ten moment jsem to bral jako nějakou neprofesionalitu. Právě jsem se bál toho, aby lidé to potom nevytahovali, ale už to bylo jako vytažený, takže jsem nechtěl, aby to lidé vlastně potom... na tom zajímá jediná věc, je to rok a půl, popravdě řečeno. A vy jste tady kritizoval Andreje Babiše a teď jste tady a spolupracujete v podstatě s jeho úřadem vlády. Není to spolupráce s vládou v žádném případě. Víte o tom, že pan Vořechovský je jeho blízký spolupracovník? Je to zaměstnanec úřadu vlády, je to člověk, který tam s námi dával dohromady právě ty kontakty na vědce, takže tam bohužel jsme neměli jako s kýmkoliv jiným jako jak komunikovat. No, to, že byste, vaše společnost by měla nakládat nějakým způsobem s penězi určenými na propagaci těch videí vlastně a na nasazování těch videí, tak to byly veřejné peníze. To byly peníze úřadu vlády, respektive státu a v čele vlády Andrej Babiš. Takže vlastně by mě zajímalo, jako co se změnilo do toho roka půl. Já teďka nerozumím, ještě jednou mě to prosím řekněte, co je tady vlastně na tom špatně. Tady to jsou vlastně, to jsou vaše názory. Byly to v tweety v ten daný moment, který jsem tam teda nějakým způsobem vyjadřoval. Smazal jsem je vlastně v tom, na to, že to lidé vlastně chtěli nějakým způsobem. Já jsem nechtěl z toho dělat, nechtěl jsem, aby se lidé zaměřovali na ty tweety, ale spíš na naši kampaň, takže jsem je smazal. Kristově rány, tak nechci, aby se lidi zaměřovali na moje tweety a proto jsem je smazal. A tím pádem jsem dal lidem do ruky dvakrát tolik nábojů na to, aby to použili proti mně. Protože je daleko lepší udělat zprávu okolo toho, že Gulab smazal nějaký své staré tweety, než Gulab tady něco řekl před dvouma rokama prostě. Kristově rány, prostě tak do píči práce, Kubo, asi víš, jak fungují sociální sítě, ne? Já si prostě připadám ale úplně jak magor. Kurva drát, vy všichni jste 10x větší influenceři než já. A přijde mi, že nikdo z vás neví, jak fungují sociální sítě. Já si připadám prostě ale fakt jako úplný magor. Jo, to je prostě, to je to samý jak starým tohleto. Nepochopitelný za mě. To jsem naprosto jasný. Za prvý teda bych takovýhle tweet asi nenapsal. To je celkem jako dobrý začátek. A pak druhá věc je samozřejmě to, že se takhle stane, že jo. A lidé to potom brali. Že na internetu lidé to, ano, lidé to prostě otočili v to, že teďka už jako spolupracují s Babišem a že se paktujeme. To v žádném případě tak nebylo, takže ani neříkal, to tak nebude. Já jsem říkal, že jste chtěli spolupracovat s úřadem vlády, jehož jaksi... Tyhle který tweety, je v podstatě servisní organizací pro vládu Andreje Babiše. Když jsme to dávali dohromady, tak ty tweety tam stále byly. Tyhle ty tweety jsem vlastně smazal pár dní zpátky. Pojďme si říct, kritizoval byste takhle stejně Andreje Babiše dnes? Samozřejmě tam jsou věci, které podle mého neudělal správně, mohl by je udělat jinak. A proto se smazal ty tweety. Aby si kompletně podkopal ten svůj původní názor. A vlastně tím dal jako médiím a střelivu do toho, že tak Gulab smazal ty tweety, takže najednou teďko souhlasí s Babišem. Sice se teď hodně řeší covid, ale tohle by se už taky mohlo vyřešit. Všude možně s tím nemají problém, jen naše vláda se furt na to vymlouvá a odkládalo to i před covid situací. 1000 IQ play, přesně no. A nemám problém to komukoliv říct. A pojďme si říct, že my bychom s naší pomocí, kterou jsme letos udělali a kterou celý rok komunikujeme, ať už by tam seděla jakákoliv vláda, tak my bychom tam přišli na ten úřad vlády s tím, že bychom požadovali kontakt na ty vědce. A je nám úplně jedno teď, kdo nám je teda zprostředkoval, za jaká politická strana je tam. My jsme čistě a politický a my se k tomu nechceme nějak jako spojovat s tou vládní stranou. Vy jste vlastně něco podobného říkala v té debatě na Clubhouse, protože jste tam říkala, nenapadlo mě, že do toho lidi budou tahat politiku a politické názory. To vás opravdu nenapadlo, když jste, předpokládám, se chystali uzavřít smlouvu s úřadem vlády? Nenapadlo nás to, jak říkám.
teď už je tady taková otázka spíš morální. My tady chceme šířit nějakou osvětu, chceme tady lidem zabránit nějakých dezinformacích proti očkování. My tady nechceme mít nic společného s vládou, žádnou politickou stranou. My bychom nabídli naši pomoc komukoliv, kdo tam teď je. A tím, že úřad vlády nás chtěl podpořit v tom, že by naše videa teda umístil jako placenou podporu, tak samozřejmě jsme byli rádi, protože náš cíl je pomoci lidem získávat podložené a relevantní informace. Ať už by tam seděl kdokoliv. Ne, jako upřímně, můj názor je prostě takovej, že opravdu Anička to myslela dobře a všechno z těch ostatní to zase jako nasnoubilo naspátek, jo. Že je krásně jako vidět i z toho jejího projevu, teda pokud to nemá naučený, což já nechci jako nějakým způsobem porovnávat, že prostě myslela to dobře, trochu, kráva to trochu pokazila prostě a v pohodě, no. Když to řeknu takhle jako vtipně, no. Bohužel teda... Máme tady okolo ve vládě a jinde spoustu ještě jiných krav a volů. A tak to prostě určitě tak vypadá, no. Gulag to pokazil, je to gulab do píči! Kazma za rok, jak jsem podělal stát o půl míče XD, jak se chudák zakoktal 4 hajat. Kámo, jestli tohle je Kazmova kampaň, tak normálně jsem prohrál proti internetu, ty vole. Protože to, jako fakt v ten moment bych opravdu jako neměl argumenty, jo. Prostě, hele Kazmo, jestli to je tvoje one man show, tak good job, prohrál jsem, vzdávám to, jdem dál. Udělali byste něco jinak? Udělali byste to znova? Se znalostí toho, co to způsobilo? Já bych udělal to, co jsme udělali, tu celou kampaň bych udělal znova, samozřejmě s pár změnami. Jako třeba? Jako třeba načasování těch samotných videí. No. Dotýká se vás ta spousta reakcí, která přišla, předpokládám zejména těch negativních? Já už na internetu působím několik let, takže já už mám za sebou pár jako situací, ve kterých jsem dostala nějakou kritiku od lidí veřejnou, nebylo to příjemné, samozřejmě jsem jenom člověk a vždycky mě to bude mrzet, protože prostě tak to je, dotýkají se mě věci, já jsem citlivá. Ale já vím, že mám čisté úmysly a já věřím tady tomu projektu a doufám, že si eventuálně stejně z něj lidi odnesou jenom to, co jsme chtěli původně předat, takže snažím se to brát tak, že dobře nepochopil úplně třeba každý jako náš záměr a proto jsem ráda, že to třeba tady teď můžeme takhle vysvětlovat a že ho třeba lidi pochopí a snažím se to vnímat takhle. Nevím, jestli to pochopili a zajímá mě vaše reakce na to, třeba vaši kolegové, jako třeba Jonáš Čumrik nebo ten... To není náš kolega. To není váš kolega. Když jde za gynekologem, že potřebuješ udělat potrat, protože to přítel nestihl vytáhnout. Je to o správném timingu. Když jsem na to zareagoval, na takovouhle donajíci, jo. Já se člověče myslím, že to je špatně porovnatelný tohleto. Já teda bych člověče řekl, možná, že bylo takový trochu ostrý, a řekl bych, že to načasování je daleko horší. A to tak, jako kdyby si byl svědkem nějaký opravdu veliký bouračky, třeba 4-5 aut prostě, který jsou v sobě, všude spousta krve, a teďko místo toho, aby si zavolal záchranku, tak zavoláš třeba novu. Že takhle špatný načasování to je podle mě. Lidi ti to prostě vrátí. To je Junák Cumrik. Je to náš hejtr. To máte rozděleno. Ne, je to člověk, co, kdyby to byl náš kolega, tak s námi spolupracuje. Napsal by nám, hele Aničko, Kubo, vy jste udělali chybu v tomhle. Můžu vám pomoct, můžeme to společně dát dohromady. Jo, to je Johnny, ty vole. Já už vím. No, já to nechám. Mohu to přečíst, pak vám k němu něco řeknu teda. Bohužel to tak neudělal, nikdo to tak neudělal, protože je proti nám vysazený, už nějakou dobu proti nám vystupuje. Na Aničku natočil vlastně video, že Anna Schulz je zlo. Ale já se k tomu asi vůbec to nevyjadřovala. Anička se k tomu nikdy nevyjadřovala, asi nemá prostě... Ne, pro mě ten člověk, já se ani nechci vůbec nějak vyjadřovat. Janek Rubeš, ano. Udělal satirické video. Ale myslím si, že ničemu jakoby nepomohl. Ale citovaný Kovy je taky váš hejter? Citovaný Kovy neměl žádné informace a proto napsal to, co napsal taky. Opět je to kamarád Aničky, já jsem se s ním taky párkrát viděl, mohl nám kdykoliv napsat, zeptat se nás, hele Aničku, Kubo, co to je? A potom se k tomu mohl vyjádřit, bohužel to neudělal. Je teda přijde, že ta mačetová komunikace třeba na Twitteru je absurdní. Jakože je extrémně toxická, jo? Že prostě přijde mi, jak kdyby zrovna tyhle ty lidi nebyli schopní najít tu druhou stránku, to, co se tam děje. Jo, že prostě přijde mi, že to je strašně emočně zabarvený a
nějakým způsobem to pak působí celkově špatně v tomhle, jo. Třeba krásný příklad, asi jste všichni viděli ten tweet od D-Taina, že jo, kdy prostě D řekl Aničce, že to je, myslím, že kunda nebo něco takového, a pak se omluvil. A to je v pořádku, tak to prostě bylo emočně zabarvený, člověk trošku přehodnotí ten názor, nechá se svůj názor na to, že prostě ten projekt je špatný, ale že to není akorát o tom člověku, a to je OK, jo. Ale prostě teda zrovna u Mačety mi to přijde fakt takový dost zvláštní, no. Pak mi dál. Tak, a řada dalších není jediný, to je zase jako, je nesmysl to jako dávat jenom na jejich hlavu. Byla řada influencerů, kteří se vystavili proti nám. V pořádku, vy jste ho citoval Kovyho, já bych ho vůbec necitoval, kdyby jste s ním nepřišel vy. Tak děkuju za rozhovor. Taky vám moc děkujeme. Na shledanou. Tak hotovo. Čete, prosím vás, běžte podpořit DVTV, dělají neuvěřitelnou žurnalistiku, jako fakt. Výborný rozhovor teda. Já jsem překvapený z toho, jak kvalitní to bylo. A teďko jenom jako otázku, co dál, no. Mně prostě přijde, že v žádném rozhovoru nikde, Cože? Petře, kurva, kolikrát ti mám říkat a ta dnes veš mám tam vlítnout ty pod pantofláku. Omega lul. Dobrý donej, děkuju. Děkuju, lásko. A co jsem takový k tomu toho říct? Jediný, co mě už teďko zajímá, tak jak to bude teďko spravovat ten profil. Jestli ten profil se, ty vole, strakovky jako smaže za měsíc, nebo to bude prostě někde, ty vole, jako držet někdo, nebo jestli to pak, ty vole, Babiš použije ve volbách. Já potom nějak to myslím, jo. Prostě je to takový celý zvláštní, no. Tohle jsou, kámo, třeba věci, které bychom podle mě měli vědět. Jo, že já takhle dám konkrétní příklad. Věřím tomu, že všechny informace o tom, kdo spravuje jaký ministerstvo a tak dále, tak je člověk schopný kdykoliv dohledat veřejně, ne? No ale sociální sítě, vlády jsou to samý. Ekipa jsou diletantní tupci. Takhle to dopadá, když má vliv neschopnej člověk. No, tak mi to prostě přijde úplně stejný, že je v tomhle. Taky by to někde jako mělo být veřejný, jo. Veřejný, ty jo. Veřejný důhledatelný, pardon. Tak, tím bych to asi uzavřel, ne?